Ty máš zase náladu, co? Pozor na to. Jakou zase náladu? Tyhle nálady nepadají z nebe. Co s ním je, má hlad? Chtělo by to si s někým promluvit. Provedem to jako špageta se špagetou. A nebo si rovnou dát něco dobrého. Makarony se sýrem, domácí sušenky. Myslel jsem spíš naše filmy a seriály. Ježišmarja, to začíná! Cože? Aho, aho! Bravissimo! Hele! Vychutnejte si je v červnu na Primě.